Zdravím vás, kamarádi. Já jsem jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. Jsem teďka na takovém pěkném místě u zříceniny hradu Brníčko, pokud to někoho zajímá nebo to tady zná, a musím čekat na jednoho kamaráda. A tak budu mít tak hodinku a půl čas, tak se si sebou vzal zase nějaký napsané otázky, které mi posíláte. Tak co jsem si vypsal, je toho teda hodně, moc za všechny otázky děkuju. A pokusím se teďka aspoň některý zodpovědět. V závislosti na tom, kolik tady budu mít času a jak mi vydrží baterka a natáčecí technika, tak to pravděpodobně, pokud by to bylo delší to videjko, tak ho rozdělím na dva díly. Takže toto berte jako první díl a těšte se na ten druhý. Ty dotazy, já jsem je nějak tematicky nerozděloval, je toho teda taková přehršel, ale ku podivu mi chodí i hodně jakoby osobních dotazů přímo na mou osobu. Já jsem se tomu víceméně vyhýbal, nebo ne, úplně jsem to nějak to, ale asi bude lepší, když vůbec nic na tom nevidím špatného, tak na to odpovím do videa. A jenom jsem se chtěl teda omluvit, že pokud senka jdete poslouchat ty dotazy víceméně jakoby o tom přežití a to, tak tyhle ty vás asi budou nudit. Já to vždycky vezmu jenom tak zkratkovitě. Tak, první otázka. Ještě abyste věděli, jak já vlastně přijdu k těm otázkám. Vy mi vlastně posíláte maily, na Facebooku zprávy, různé i SMSky a takovéhle věci. A ono většinou to třeba není jedna otázka nebo jedna věta nebo to, ale vždycky z toho mailu nebo z té zprávy vypíšu jakoby podstatný tu otázku, kterou v tom jakoby cítím, takže tak. První otázka. Piješ alkohol? Pokud ano, jakou značku? Piješ pivo? Jakou máš oblíbenou značku piva? Já už jsem to říkal, jsem abstinent, takže nepiju vůbec alkohol. Občas jste se mě ptali, jestli jsem byl někdy opitej. Byl jsem, protože jsem to zkoušel, jak to prostě působí, jak se v tom člověk chová. Mám to i na videu, zatím jsem nenašel odvahu to nějak publikovat. A jako není to nic nepatřičného, ale spíš jsem třeba zkoušel řídit auto, zkoušel jsem střílet i v nějakém stavu opilosti a nevím úplně, jestli by mi to prošlo to zveřejnění bez nějakých právních následků, takže do toho asi nemá cenu jít. Takže alkohol nepiju, i když nejsem nějaký úplně přísný abstinent. Já třeba jednou za čas dostanu od někoho dárkem Malibu, jo? To je takový ten kokosový rum, takový sladký to. A tak to třeba tu láhev vypiju, jo? Postupně po nějakých půl čtvrtkách během nějakého půl roku nebo tak, že třeba ochutná nebo někdo, když přijde nebo tak, tak tu půl čtvrtku to si jako dám, to mi chutná, ale nevím, je to velice, velice málo. Pivo teda nepiju vůbec, protože jsem se ho nenaučil pít ani v mládí, já jsem dřív hodně cvičil, víc než teď. A potom jsem dělal i různé takové činnosti, kdy musel být člověk pořád na telefonu, co se týče řízení auta a takovéhle věci, musel být střízlivý, takže vlastně v podstatě jsem ani nepil. A nenavykl jsem na tu chuť toho piva, takže mě to nechutná. Jo? Já se omlouvám všem chlapům, kteří prostě jsou pivaři a mají ty oblíbené značky, ale jako mi pivo nechutná, takže nepiju ani pivo, ani na řízení nebo něco takového, ani nealkoholické pivo. A ještě v té otázce, jakou máš oblíbenou značku? Z toho plyne, že žádnou, ale já pocházím z Litovle a tam je takový malej pivovar a údajně má úplně super pivo, jo? Tak já nevím, zase je to asi o chuti každého, ale pokud znáte pivo Litovel, tak mi zkuste napsat, jestli vám chutná nebo ne. Ono to vyhrálo nějaký ceny a tady je z něho každý v Litovli je z něho každý prostě paf, jak máme úžasný pivo. A jestli jste to někdy ochutnali, určitě si rád přečtu ty vaše názory, pokud to napíšete do komentů, a určitě i spousta jiných lidí. Další otázka, taková osobní, ať to mám za sebou. Máš děti, máš partnerku, jsi ženatý? Děti mám 2 až 3. Mám dvě dcerky a možná... No, to je jedno. Mám dvě dcerky. Máš partnerku, jsi ženatý? Ženatý jsem byl dvakrát. Děti mám, každou dcerku mám s jinou maminkou. Všechny maminky byly fajn.
A partnerku, no, tak u mě je to s těma vztahama dost takový složitý. A jako mou chybou nebo mou vinou, takže k tomu bych se asi nějak vyloženě nevyjadřoval. Ono, když se stanete samotářem takový, nebo prostě jste založením samotářa, víceméně nemusíte nějak moc ty lidi a nemusíte ani tu partnerku, že vlastně nemáte takovou potřebu toho kontaktu, jak má ona, tak tím ženy obecně hodně trpijou a hledají chybu v sobě a dost se tím trápijou. Je to pro ně prostě nepochopitelné, že oni vás milujou a dávají vám to nějak najevo a chcou být s váma, tak špatně se jim to chápe, že chcete být třeba sám větší část života nebo větší část dne, nebo nevím, jak to přesně říct, než to cítí oni. A to je problém. Ono, takový ty fajn ženy, nebo jak to říct, holky, ženy, tak se to snaží nějak překonat, snaží se to chápat, ale prostě to je od přírody, prostě dřív nebo později se to pokazí a nejde to prostě. Další otázka. Pořádáš kurzy přežití pro veřejnost? Jaká je jejich cena? Tuhle tu otázku jsem několikrát odpovídal, ale znovu ji tady zařazuju pro ty novější z vás. Já sice pokaždé říkám do toho videa, že učím lidi přežít, ale já jsem měl takový velký štěstí. Svýho času jsem ty kurzy dělal, většinou jsem byl jakoby třeba instruktor, ne, že bych to na svoje triko pořádal, což ještě vysvětlím. A měl jsem takový štěstí, že prostě všude po světě, i v naší republice, se prostě připravují lidi, dělají různé takové skupiny, říká se jim různě a připravují se na přežití a takhle. A já jsem prostě měl štěstí, že jsem, abych neřekl něco, co nemám, když tak to vystřínu, jsem člen takové skupiny a vlastně jsem tam jeden jakoby z instruktorů vlastně pro tyhle ty záležitosti, takže dělám vlastně kurzy přežití nebo učím lidi přežít, ale v rámci té uzavřené skupiny. A nebo v rámci třeba jednotlivce, jo? Že vlastně jsem třeba s jedním člověkem v lese a probíráme nějaký téma prakticky, nebo tak, který on se chtěl jakoby zdokonalit. A proč nedělám kurzy přežití pro veřejnost? Protože jsou v České republice, jsou teďka strašně, nebo vůbec v Evropské unii, jsou strašně hloupý zákony. A v podstatě vy v tom lese už si nemůžete dovolit nic. Už když sejdete z cesty, tak je to takový sporný, co se týče zákonu. Když vylezete na strom, tak je to přestupek, protože každý strom někomu patří a de facto ten strom poškozujete, i když mu nic neuděláte. Když trháte rostliny, je to taky problém, když třeba chytáte ryby, já třeba pytlačím, je to taky jedna z otázek, je to trestný čin. Když nedej bože, chcete ulovit nějaký zvíře, je to samozřejmě trestný čin pytláctví. A tohle to je prostě problém dělat s lidma, který neznáte. Že byste založili nějaký kurz a tam přijeli nějací random lidi, který neznáte, jestli vás udají nebo ne, a chtěli je učit tady to. Tak to je jeden takový ten problém. Druhý problém je, že na ty kurzy musíte splnit, pokud někomu opečete špekáček na ohni, tak na to v podstatě spadají ty samé zákony a předpisy, jako když třeba pořádáte pionýrský tábor pro děti. Pionýrský, to už neplatí. Tábor pro děti, nebo jako byste provozovali restauraci, jo? Stejná hygiena, stejný, musíte nějak prokázat, jak jste ty potraviny uchovávali, že někde nesete půl dne věnec špekáčku a pak je upeštěte lidem, tak samozřejmě stokrát se nic nestane. Ale jednou ten člověk si někde zkazí žaludek nebo dostane žádný žlučníkový záchvat a bude se po vás vozit. A dneska prostě už ty soudy běžně přiznávají obrovské odškodnění a takový. A jak vy prokážete, že jste nepodali nějakou závadnou potravinu, že on si tam pak, jak odjížděl, neskazil prostě chuť někde u nějakých Vietnamců s zkaženou tatarkou nebo tak. Jo? Prostě s cizíma lidma je to problém. Nicméně chtěl bych se k tomu zase časem vrátit, protože teď, jak natáčím ty videa, tak spousta z vás mi píše a z toho je úplně cítit, že jste jakoby výborní lidi, jo. Takže to je, podle mě to má smysl, ale zatím teda ne, moc se za to omlouvám a zatím teda žádný kurzy nedělám. Další otázka, proč máš v titulku název Specnaz.cz? Ty jsi byl u Specnaz? Chci na to časem
chci na to časem dělat celý video. Je tam taková trošku, je tam takový trošku zase právní problémy. Podle mýho názoru je spousta věcí už promlčených, ale některé návazné věci na to promlčet nejdou. Co se týče nějaké vlasti zrady a nějaké genocidy a prostě byla válka v Jugoslávii a jedno s druhým. Moc to nechci rozebírat teďka, ale jedna věc. Pokud chcete nějaký obecný na to, nějaký obecný vysvětlení, tak já vám dám pod video, pokud se díváte na YouTube, tak si rozklikněte dole, dole ty podrobnosti o videu, ten komentář, ten psaný text a dám vám tam odkaz na článek, kde jsem to obecně vysvětloval. A druhá věc, proč, proč název Specnaz.cz? No já jsem kdysi si založil stránky Specnaz a .cz, jako český stránky. Tam jsem prostě chtěl psát, protože já hodně píšu, vydal jsem dvě knížky a chtěl jsem hodně těch článků vlastně psát i na ten web, což, což jako dělám. No a v podstatě jsou to moje stránky a já jsem se nechtěl nějak vyloženě propagovat jakoby svým jménem a chtěl jsem se propagovat pod tím názvem Specnaz.cz, protože to jsou ty stránky. A tím bych chtěl, já jsem to vlastně chtěl vysvětlovat potom v tom dalším videu, že vlastně já se nechci nějak srovnávat s nějakýma Specnaz, s nějakýma ruskýma nebo elitníma jednotkama nebo tak, i když to je jedno, ale když to vezmete naopak, tak my když mluvíme Specnaz, tak myslíme takový ty elitní ruské jednotky. A když Rusové mluví o Specnaz, tak oni to většinou, oni samozřejmě jednak myslí o ty svoje speciální jednotky a oni potom se o každé speciální jednotce zahraniční baví jako o Specnazu, jo? Prostě vy máte český Specnaz, jo? Jako prostě Francouzi, ten jejich francouzský Specnaz a tak. To už je takový zažitý slovo. Jednak je to označení skutečně jako čistě těch jejich jednotek, ale víc, ne, nebo ne víc, je to prostě hodně tam zažitý v tom Rusku jako Specnaz, jako speciální jednotky. A z tohohle toho pohledu to dává smysl i s tou zkratkou, i s tím přidavkem .cz, jo? Že vlastně ta stránka, já bych to chtěl do budoucna nějak jako směřovat jakože speciální znalosti a takovýhle věci, jo? Ne, že se chci už ve svém věku nebo tak srovnávat s nějakýma speciálními jednotkami Ruska. Už je to strašně dávno a tenkrát se k nám Rusi nezachovali vůbec dobře díky opilcovi panu Jelcinovi, který pak na to... Oni prostě udělali nějaký program pro zahraniční zájemce, nebo nevím, jak to teďka specifikovat, abych to moc zase neto. A slibovali hory dolí, slibovali pak i ruské občanství a takovýhle věci a potom pan Jelcin trošičku postupně získal jiný názor na speciální jednotky a začal se jich trošku bát a už vůbec ne zahraniční a takový, takže v podstatě z těch slibů sešlo a obecně ti lidi, co se to účastnili, tak měli jednu dobu docela do velký problémy, ale to nechci rozebírat teďka. Přečtěte si ten článeček, na který dám odkaz. Bude to taková obecná věc, abyste vůbec věděli, o co šlo. To je hezký dotaz. Jak pojmenováváš naše menšinové občany? Říkáš cikáni nebo romové? To se mě ptáte ku podivu často. I na nějaký, jaký mám vztah ke skinheadům a k nacismu a takovýhle věci. A jenomže to jsou všechno otázky, které si zasloužil samostatný video. A určitě bych si jim chtěl třeba věnovat nějaký svůj názor, subjektivní názor. Ale... Říkám, chce to vždycky na celý video, aby to tam člověk trošičku rozvedl to téma, jo? A ne, že tady něco šplechnu. Ale to cikání a romové, to je pěkný. Jako každý Čech, nebo takovej ten jednodušší, nebo tak, tak jsem vždycky říkal cikání, jo? Byli vtipy o cikánech a prostě byli to cigáni, jo? Jako prostě bral jsem je jako nějakou prostě tam, neznal jsem ty lidi a to. A právě díky třeba i těm kurzům nebo díky nějakým třeba cestám do zahraničí a i díky Facebooku, tak jsem prostě poznal spoustu lidí,
tohohle toho etnika, které mi cikán neřekl. Jo, jako prostě znělo by mi to urážlivě a jsou to prostě Romové. A i když většinou v té konverzaci není potřeba je tak jako oslovovat, ale prostě jsou to pro mě Romové a když se s někým cizím bavím o tom člověku, tak prostě je to Rom, jo, jako nechci nějak podvědomě ty lidi prostě urážet, protože jsou to chytří lidi, kolikrát jsou to lidi, co hodně zažili, vzdělání lidí, třeba já mám vzdělání jenom učňák, jo, a znám prostě středoškoláků plno cigánů, nebo i vysokoškoláky, jo, a prostě ti lidi nezapadají do té naší představy o cikánech, jo, jako takže to prostě těm bych jako takhle neřekl, vůbec ne do očí, ani když se s něma jako bavím. A mám spoustu zážitků i s těma obyčejnýma takovýma dělňasama, kteří prostě mi třeba leda zde pomohli nebo tak, takový jednoduchý zážitky, ale jako bylo to, dost to nabouralo ten můj takový ten jednotlivý pohled na to. Samozřejmě, jsou jich plný vězení, kradou, fetujou, chlastají, dělají bordel. Ale je jich hodně, co to dělají, ale jako není to, mám v tuto nějakou svou životní etapu mám názor, že to fakt není jako přímo v nich v té rase, ale jako prostě v nějaké tam nějak žijeme jakoby kulturně nebo tak a je to takový, je tam jako hodně faktorů, ale nejsou to vyloženě třeba od přírody hloupí lidi nebo nějací špinaví lidi nebo tak, jako fakt těch slušných nebo nevím jak to říct, Romů jsem poznal hodně. I přímo jako já, anebo i přímo třeba zprostředkovaně přes ten Facebook, nebo že jsem si s někým psal něco, jsem jako řešil. A až mě to zarazilo. A určitě bych chtěl o tom taky časem udělat video o těch Romech. Jak se třeba říká, že jich plný vězení je. Jsou jich plný vězení, ale třeba zajděte se podívat do domovů důchodců, jo. Tak tam třeba Romů, nebo těch starých cigánů, když to teda řeknu takhle přizprostě, tak jich tam moc není. Protože oni se umějí o ty svoje staroušky prostě postarat. Jo, třeba žijou v chudobě, žijou prostě, jak se říká, dilíňácky z toho našeho namachrovaného biologického pohledu, ale prostě o ty svoje staré lidi se dokážou postarat. Jo? A to se mi třeba líbí. A další otázka. Jaký používáš telefon? Jaký máš tarif a u koho? Používáš nějaký odolný telefon? Jaký ten odolný, anebo jaký bys doporučil? Nepoužívám odolný telefon, používám normálně Samsung Galaxy A3/6, nebo jak se to říká. A protože měl jsem asi dva odolný telefony a mě vůbec nevyhovovaly. Oni jednak, ta vnitřní výbava byla taková, řekl bych ochuzenější oproti těm klasickým telefonům. A takový ty prvky, ty odolný, třeba různý ty ucpávky těch otvorů vstupních a tak se mi stejně časem jako za chvíličku utrhly a už to přestalo být voditěsně nebo tak. A já vám ukážu, jak to vlastně řeším. Já mám toho Samsunga, tu Galaxy A3, jsem si vlastně sehnal na něho odolný pouzdro a tím pádem je to úplně vyřešený. Já nevím, jestli to bude na tom videu vidět. A je to vlastně taková tvrzená guma, ve které je ten mobil vsazený. Má to rámeček prostě stvrzenýho a zeloxovaného hliníku. A má to vlastně sklo překrytý taky sklem. Má to vlastně potom nějaký jako co se dá to. A s tím jsou teda hodně spokojená. Je to fakt teda těžká cihla, která když spadne, tak to může spadnout fakt jako z prvního patra, nebo když to vypadne z kapsy, se vůbec nic neděje, maximálně se rozbije sklíčko, ale to se mi ještě nestalo u tohohle. A s tím jsem moc teda spokojený, hlavně z toho důvodu, že i když je to teda údajně odolný, tak třeba výborně tam jdou mačkat klávesy, má to výbornou odezvu přes displej a tak, což třeba u některých těch Origo odolných telefonů jsem tam měl docela problém, jo? Takže vždycky to z toho můžu vydělat
a použít prostě bez toho krytu. Ale ten kryt, ten mě teda potěší, ale je to fajn. Nebojím se, že třeba když zmoknu nebo tak, nevím, jak by to bylo, když by se to fakt ponořilo do vody, jo. Jako, i když jako vypadá dost dobře. A jestli chcete vědět značku, tak je na tom vyraženo Love May. Jo, Love May. Nevím, jo, prostě sehnal jsem to. Já zase jako na tuhle tu elektroniku, nebo tak já to zase tak moc jako neřeším, jo, takže vyloženě třeba nemůžu nějak poradit, nebo to. Jo, a ještě tam bylo, co tam bylo ještě? Jaký máš tarif a u koho? Nemám tarif. Používám normálně nabíjení kreditu. Zvažuju tarif možná kvůli datům, ale ještě se jako rozhoduju. Ale já strašně nerad používám telefon. A když mi někdo volá, tak se snažím být příjemný, ale to zase souvisí s tím, jak jsou samotář a takový, tak prostě nerad používám telefon, nerad někomu volám. A takže lidi volají mě, jo, hlavně, takže já vůbec neřeším nějaký tarif a nějakou cenu za volání, mám určitě to nejdražší, co jde, nebo jak to, nejméně výhodný, ale prostě lidi volají většinou mě. A takže tak, jo, takže nemám prostě tarif. Jo, a ještě u T-Mobile. Zvažoval jsem už nějakého alternativního operátora, takový ti, co to překupují, protože kolikrát mývají takový ty dobrý akce na ty data. A když jsem třeba, říkal jsem si, že bych třeba měl ještě jednu kartu, nebo jak to říct, prostě ještě jeden mobil, ještě jedno číslo. A tam, že bych měl třeba nějaký tarif s nějakýma víc datama, protože když jsou třeba někde díl pryč, někde v lese, nebo tak bych to možná i užil, ale to jenom tak výhledově uvažuju. A klidně mi napište, jaké byste mi doporučili, třeba s kým jste jako spokojení, co se týče pokrytí, nebo vlastně pokrytí to je jedno, protože oni to překupují od těch velkých, ale třeba s těma datama a s cenou, nebo tak. Tak, další otázka. Koho bys doporučil na cvičení neboli výuku reálného boje v Praze? Já se do Prahy teď už zas tak často nedostávám, působím spíš směrem na Polsko a no to je jedno, ale prostě do Prahy už zas takový velký přehled nemám. Ale chtěl jsem o tom taky točit videa vlastně o bojových uměních a tak o nějakých prostě jednotlivostech, protože je o to dost zájem. Musím říct, že nejsem teda fighter, nejsem žádný bojovník, i když samozřejmě cvičím, jo, snažím se prostě nějak ubránit, když by na mě skočila nějaká veverka v lese nebo tak. Ale nemám už takový velký přehled, ale v té Praze na to asi nechám na to nějaký celý video, abyste se k tomu mohli taky nějak roztat. Ale určitě na prvním místě nebo na jednom z předních míst tak Petr Macháček, jo? To prostě je to je prostě praktik a borec a má obrovský dlouholetý zkušenosti. Vy, kdo ho neznáte, tak vám to jméno nic neřekne, kdo ho znáte, tak víte svoje a tam jde prostě o to, že aby vás člověk něco naučil v tom bojovém umění, tak musí být jednak dobrý, jo? To je v každém případě. Pak musí mít velké zkušenosti vlastně z reálného boje, aspoň třeba z ringu nebo tak, prostě, nebo z klece, nebo jak dneska je to taky populární. Protože to nutí člověka osekávat z těch technik, který učí takový ty nefunkční nebo méně funkční a fakt zůstává jenom taková ta podstata, taková ta nejúčinnější. Jo? Ono, a ono totiž je to u každého člověka jiný, ta podstata, jo? Ale prostě ten člověk, ten, co tomuhle tomu rozumí, tak se vám je schopný pak nějak trošku individuálně věnovat a poradit, co zrovna pro vás je dobrý, na čem zapracovat a tak. A dál taky, když je člověk hodně silný a hodně dobrý rváč, tak moc lidem se stalo to, že ta jejich síla a ta schopnost se prát a prostě vítězit, tak přerostla jejich morální kvality. Jo? Takže prostě jsou větší rváči než bojovníci, nebo já nevím, jak to přesně říct, jsou to takový hajzlové. Jo? Prostě jako naučilo se třeba řešit spoustu věcí nějakou vyhruškou nebo nějakou rvačkou nebo nějakou ranou, a prostě ta jejich morálka rostla do určité hladiny a ta síla je přerostla, oni jsou hodně silní, hodně kvalitní rváči, ale
nenaučil vás takový ten, když jste silný a prostě jednou ranou třeba zabijete člověka a potom nebo mu těžce ublížíte, tak musíte mít už jiný software v hlavě, jinak to dřív nebo později špatně dopadne. Jo. Jako měli byste umět třeba i z boje vycouvat, jo, a i když víte, že vyhrajete a prostě, to, no to je jedno, to je, ale prostě ten Petr Macháček, to je fakt jednička, jo, prostě už je takový starší chlap, už takovej hodně moc toho zažil, hodně moc lidí mu prošlo rukama, od fakt rváčů z ulice přes děti, jo, jako a má prostě ty mechanismy, jak předávat ty znalosti a jak předávat funkční věci. Já jsem třeba, když jsem cvičil v nějakém dětství, jak jsem začínal s karate, který já považuji za hodně účinnou věc, ale musel být člověk svlíknout to pyžamo, který tam je, jo, tento kimono, jako prostě to je zbytečný. Musel by opustit spoustu technik, které tam jako jsou, naučit se je, pochopit je, proč tak jsou, ono to má význam se naučit, ale pak nakonec při nějakém bojování člověk stejně dojde k pár technikám, které fakt používá a fungují mu, jeho tělu nejlíp. A hlavně karate úplně opomíjí boj na zemi, jo? Jako třeba jak je teďka v MMA nebo tak, co vyšlo třeba z jiu-jitsu, prostě páky na nohy, páky na končetiny, na ruce, škrcení. Ono v tom karate to jako je, jo, v těch stylech někde hluboko, prostě jsou tam ty techniky schované, ale už se většinou neučili, protože se nesměli použít. To karate mělo nějaký pravidla, když přišlo do Evropy, byl to vlastně sport a v podstatě karatista neumí bojovat na zemi a to je potom špatný. Jak vás někdo dostane na zem, tak to je špatný. A další věc je, že karate u nás cvičili potom ti první lidi, co ho donesli, tak ti byli dobří. A potom vlastně oni měli nějaký ty svoje doja a tak, ty tělocvičení, kde to cvičili a vychovali další generaci. A ta další generace zase začala cvičit, jo, protože dělali si ty pásky a nějaký odbornost, výkonnostní stupně, nějaký trenérské zkoušky a ti lidi třeba v životě nebojovali. Jo, jako to je. A když prostě nemáte kontakt s tím reálným bojem, fakt nedostanete, neprohráváte, nedostanete po puse, tak to se strašně odrazí v tom, že dál ty lidi učíte nějaké věci, které jim třeba nefungují. A to je pak špatně, třeba na ulici, nebo i v tom ringu, nebo i v té kleci. No a ty pravidla, ty byly prostě karate, tady ty jsou nastaveny jakoby na sport, jo, tam nějaký full kontakt, nebo tak. Je to hodně takový okřesaný a je to výborný cvičit karate, ale musí člověk z toho vyselektovat nějaký ty věci. Chtěl bych k tomu se taky jako časem vrátit nebo tak. Dáme další otázku. Jaké používáš pečivo k jídlu v přírodě a na akcích? Rohlíky? Pokud chleba, tak jaký? Nebo nějaké suchary? Jaké? V podstatě, když se jede někde skoro na vejlet, jo, že na půl dne nebo tak, tak to vůbec neřeším. Pokud se nakupuje někde po cestě, tak nějaký dobrý chleba, i s rohlíkem nemám problém, nebo tak, když je moc jako nejím. Spíš koupím levný chleba, co nejlevnější, a nehraju si na nějaký ty semínkový a takovýhle ty v uvozovkách zdraví a tak, protože to je obarvený, není to zase tak. Dřív byl tmavý chleba zdravý, teď už to není úplně pravda. Že koupím chleba nebo rohlíky nebo co kdo donese. Nekupuju moc nebo nejím moc suchary, takový ty knakebroty nebo jak jsou takový ty trvanlivý. Ale my si to děláme sami. Normálně děláme si jako lodní suchary. To je, na to snad ani není recept. To se vezme mouka, dá se tam voda a sůl. Když je to na moři, tak se to dělá z mořské vody a nedává se tam sůl. Vezmete mouku se s troškou solí, s vodou, rozmíchá se to na těsto a to stačí. Dá se do toho dát trošku pepře nebo trošku mleté papriky nebo provencálské bylinky nebo drcený kmín je hodně dobrý, nebo i celý. A vyválí se z toho placka, dá se na plech pečící, nakrájí se, anebo se to nakrájí prostě
normálně kolečkem řezacím na obdélníčky, pokud možno stejný, dá se to na plech, na pečicí papír, dá se to do troubí a peče se to, dokud to nezezlátne a nestvrdne. A ono to zezlátne to třeba, když to potřeba vajíčkem, ale je to zase zbytečné to vajíčko. Úplně tak obyčejně to stačí, vydrží to pak hrozně dlouho a dá se to brát sebou do přírody, jako přikusovat místo chleba nebo tak. Nemáte v tom žádnou vodu, je to malý, takže šetří vám to jak místo, tak váhu batohu. Je tam nevýhoda, že je to tvrdý, a takže si to třeba namáčet do kávy nebo rozdrobit to do polívky, nebo když máte polívku a si to přikusovat, tak si to namočí a jí se to. Dá se tím výborně třeba zahušťovat, když děláte základ nějakého guláše nebo nazbíráte si bylinky, chcete si udělat prostě v lese bylinkovou nějakou zálesáckou polívku, tak když si pak do toho nalámete ze 4 ty suchary a povaříte, tak to má takový pěkný hustý, dobře se tím prostě najíte a šetříte si zuby. Ty lodní suchary, když budete chtět, tak vám to natočíme jako doma, jak se to peče, jak to zhruba vypadá, jako asi to nebude nic moc, ale byla by to sranda docela. Napište komentářů. Další otázka. Můžeš říct nějaké další vychytávky se zrcátkem? Jo, to byla docela častá otázka. Já jsem vlastně natočil to předchozí video, jestli jste ho neviděli, jak si ho najdete. Mluvím tam vlastně o zrcátku a jak se tím křížem, jak se tam namaluje fixkou, prostě kříž, jak se tím dá dobře zaměřovat a to. A dost jsem ho tam jako chválil, to zrcátko. Držte, já si ho zkusím najít. A je fakt, že zrcátko má výborný jako vychytávky. Tak já jsem zde vzal ještě to starý zrcátko, který už zase tak moc nepoužívám, jako mu ho dám, protože já mám takový zrcátko, škoda, že ho tady nemám. Ono má ještě takovou prostě sklápěcí nožičku, dá se to za ní buď pověsit, nebo se to v ní dá držet, nebo prostě dá se to jako opřít. Je to takový, zkoušel jsem to, protože jsem jako začal dovážet do obchodu, je to vlastně stejný a je to daleko funkčnější, že to prostě má víc využití. Neváží to o moc víc, je to v podstatě stejně velký, jak tady to zrcátko a zdá se mi to s tou nožičkou daleko funkčnější. Ale to je jedno. K čemu to zrcátko se dá ještě využít? Tam tu signalizaci, a tak to už jsem říkal, že je to různá dobrá věc na to, aby člověk, když se sám ošetřuje, prostě, že se mu něco stane na puse, na kolem zadku, kolem análního otvoru nebo tak, nebo různě na zádech nebo tak, když si tam nevidí, tak to zrcátko trošku pomůže, že jako může vidět. A hlavně je to i takový bezpečnostní záležitost, když to máte v tom pouzdírku a trošku to vytáhnete, aby to neházelo velký prasátka, tak třeba když ležíte jako pozorovatel v lese a pozorujete, já nevím, nějakou silnici nebo něco, jo, a teď prostě, abyste měli přehled i za sebe a nemuseli se furt otáčet, nebo tak si to zrcátko někde položíte vedle sebe, vlastně zapřete si za nějaký klaciček nebo tak a vidíte, jak periskopem vlastně do toho úhlu jako částečně za sebe, že potom nemusíte furt se, jako když z toho zadu jste takový trošičku chráněný. No a v tom pytličku se to nechává, protože když vy ležíte, máte to blízko té hlavy, tak v podstatě vám stačí se dívat jenom do toho třeba do toho centimetrového odkrytého proužku a když to budete mít celý, tak je větší riziko, že to hodí nějaký prasátko a někoho za vama to jako upozorní z dálky, že tam prostě ležíte. A já jsem to třeba hodně využíval, když jsem chodil do restaurace s někým jednat nebo s nějakou tehdejší partnerkou nebo tak, prostě to bylo pro mě nějaké utrpení. Ale jako jo, a víte, že je nejlepší sedět zádama ke zdí, že abyste viděli prostě na vchod a takové ty věci a to. Jenomže ne vždycky prostě ten stůl máte a prostě jste za magora, když jako furt chcete sedět zádama u zdí a prouští lidi to o vás ví a říkají si, to je blázen, jo, a to. A tak to zrcátko nouzově, když prostě někde sedíte a nejste si jistí, co se tam děje, tak když máte skleničku nějakou a vlastně zase si ho v tom pytlíčku tam máte na tom stole už spoustu třeba věcí, už si toho nikdo nešel, tak zase kousek jako to, položíte si to o skleničku a natočíte do toho úhlu, kam chcete vidět za sebe, tak je to taková zase záležitost bezpečnosti, jako nikomu to ale neříkejte, že to děláte proto, nebo vás budou mít prostě za blázna, ale lepší být blázen, než se nechat zezadu napadnout. Další taková věc, mám tady selfie-tyčku, jako když člověk třeba natáčí nebo to, a samozřejmě, že do selfie-tyčky můžete cvaknout i zrcátko,
A tím pádem z toho máte takovýto taktický zrcátko, když potřebujete prohlížet pod autem, nebo jdete prostě budovou, tak abyste se podívali za roh, jo, nebo prostě ležíte tak za stěnu, aby vám někdo neustřelil palicí, tak prostě takový poloviční periskop. To je výborná věc, tohleto. Selfitička a zrcátko, jo. A ještě jsem chtěl říct, že vlastně to zrcátko, to jsem neřekl. Je dobrý si třeba, když spíte ve spacáku, tak vlastně je dobrý si to brávat k sobě, do spacáku, spolu s nožem. To doufám, že všichni spíte s nožem, to jsem vysvětloval taky v jiném videu. A vlastně, když spíte v tom spacáku a teď prostě slyšíte, že se k vám někdo blíží, nebo jo, je to zvíře, není, co se děje, tak když prostě začnete hrabat ze spacáku a hned se rozhlížet, tak na sebe upozorníte. Třeba jde nějaký potenciální nebezpečí, nějaký nepřítel, a on vás třeba nevidí. A vy ho slyšíte. A tím, že se začnete vykukovat, tak zbytečně zvyšujete tu možnost, že jo, a rozhlížet a šustíte na to. Ale pořád můžete vysunout z toho spacáku tu ruku a pomocí toho zrcátka se trošičku jako rozhlídnout. Není to úplně ideální, ale naklopíte. A v podstatě vy se nehybáte, nešustíte a jenom trošku tou rukou a vidíte do toho kruhu jako částečně kolem sebe. Což je taky hodně dobrá věc a chce to vyzkoušet, chce to zkusit a uvidíte, že se vám to bude líbit a že to budete časem používat. Je to hodně taková funkční věc, co se týče bezpečnosti. Jo, další taková hodně nepříjemná otázka. Proč neodpovídáš na zprávy, proč neodpovídáš na maily? Já to nebudu tady vysvětlovat, už jsem to vysvětloval v jednom videu a dám vám zase pod tohleto video odkaz, jo, na článek, kde to je podrobně vysvětlené. Takže koho to zajímá, omlouvám se všem, kterým jsem neodepsal, kterým jsem nenapsal, chodí mi od vás obrovská spousta mailů a dost takových osobních a jste na mě moc hodní a je to fajn, ale přečtěte si prosím vás to vysvětlení a buď to pochopíte, nebo ne. Další otázka. Je možné se s tebou někde sejít? Můžeme tě pozvat k nám na oslavu, nebo jen tak, na pokec? Je možné s tebou jen tak někde přespat v lese? To jsou takový častý dotazy, to vlastně souvisí s tím, jak mi píšete a tak. Já jednak teda mám strašně málo času, ale jako skutečně, jo, že mám takový jako období, prostě pár let jsem si řekl, že budu trošku se snažit jako že nějaký odpočinek nebo tak není úplně ta moje priorita, tak jsem v jednom kole, jo, jako, ale to je moje osobní věc, to vás tím nechci nějak zatěžovat. A jednak jsem taky samotář a mi třeba nedělá moc dobře se jakoby sejít takhle, já nechci použít slovo cizí, ale jako s novejma lidma a navazovat nový přátelství, protože pak třeba mi se stane, že ti lidi mi sednou, jo, ten člověk mi sedne, je dobrý, a pak chybí, jo, jako třeba zase mi třeba blbý, že se s ním jako nesetkám už, nebo málo, nebo tak. Takže jako je to pro mě takový trošku problematický. A je možné se hrozně pěkný, já jsem to už jako vysvětloval ve videu, a vlastně jsou mezi vámi i lidi, kteří třeba by se chtěli sejít a jenom tak pobít v lese, jo, třeba jim moc nemluvit, jo, nebo prostě mám trošku strach, že když si někdo myslí, že se třeba se mnou sejde na 2 dny, tak já 2 dny budu takhle mlet a sypat do něho nějaký znalosti, jo, nebo ho prostě nějak poučovat, nebo to a já prostě to je pro to video, jo, ale jsem v reálu jako trošku asi tiší člověk, než tady působím, že mi mele pusa. Ale jako bylo takový pár už takových návrhů, že pojďme jako do lesa, však nemusím mu zmluvit, nebo to a já právě třeba občas na úplňky nebo tak chodím na severní Moravě, jak je Králický sněžník, jo, jestli to znáte, prostě tam, to je vedle Jeseníku. A tam, když vylezete na ten Králičák, je tam jednak moc hezký, tam už prostě nejsou stromy a tam je výborný jako přespad, jo, tam chodím třeba rád a tam jsou tak kousek z toho svahu, takový kleče, že tam se fakt dá zalehnout a nikdo vás jako nenajde. A většinou tam třeba bývá i dost jako lidi, ne dost lidí, ale třeba 3-4 lidi se tam třeba sejdou na úplně k slunce, jo, když je teplo nebo tak. A to prostě je krásný z toho Králičáku to pozorovat. Tak jsem si tak říkal, výhledově, že jestli třeba neříct do toho videa nebo někdy na Facebooku nenapsat, že prostě tam jako jdu jako přespat nebo to a třeba zrovna tam jdu, budete mít cestu a potkáme se tam, jo, ale jako ne žádná akce nebo nějaký to, jenom prostě pokecat, ťuknout si nějakým. Jo, si tam, vím, že si tam lidi nosí třeba vínko nebo pivo a to
a já teda čajem a jako říct si 2-3 věty a to by bylo fajn, to možná, ale jako nevím, jestli by to tak v reálu fungovalo, jo, ale to by bylo možná fajn, to by bylo pěkný. Další otázka. Máš terénní auto pro případ kolapsu civilizace? Jaký levný terénák nebo offroad bych doporučil na útěk z rozbitého města? Terénní auto nemám, protože mi připadá jako takový nepraktický a s drahým provozem. Jo? Jako prostě, když to někdo chce mít, tak je to jeho věc, pokud si myslí, že se tím nějak zabezpečí. Ale znám u nás ve městě, myslím si, že všechny offroady nebo všechny použitelné auta do terénu. A pokud by se něco semlelo, je to otázka sednout na horský kolo a objet, jako něco velkého samozřejmě. A objet prostě 4-5 stanovišť, kde vím, že jsou dobré auta a většinou prostě to auto, no jakože ukradnu, tak ve stavu nouze to není krádež, že jo, když jako prostě došlo k nějaké situaci nepříjemné. A prostě najdu dům, kde ti lidi nejsou, kde jsou zrovna někde v práci, je ta katastrofa zastihla někde jinde. Ty klíčky většinou se dají najít velice snadno a mám prostě terénní auto, jo, takže já to řeším tímhletím mentálním způsobem. Nebudu si kupovat nějakého terénáka, který pokud se něco semele, tak mi ho vezme buď armáda, nebo mi ho vezmou nějací povstalci, nebo nějací gangstři, a nebo jako rozuřený dav, jo, jako prostě to je... O terénní auto přijdete, jako to je i z praxe, kde vypukly nějaké konflikty, nějaké občanské války nebo tak, tak prostě 99% terénních aut změní svého majitele. A jako většinou násilnou cestou, jo, to si málo kdo uvědomuje. Jaký levný terénák nebo offroad bys doporučil na útěk z rozbitého města? To byl mail, prostě tam bylo jakože trosky a jo, prostě nějaký to. Tak lepší než terénák je nákladní auto. Takový to těžký nákladní auto, který jezdí po stavbách, mimo ty cesty a to. A to je prostě výhodný, to má velkou odolnost, projede to i nějakým záterasem, se říká s Tatrovkou, vyjedete z pekla, jo, jako. Projede nějakým záterasem, kde už offroad se zasekne, jo, nějaký Pajero nebo tak. Když na vás budou střílet, tak ta kabina je vejš a když se prostě schováte, tak máte větší šanci přežít, než když do vás někdo sype na vaší úrovni prostě toho offroada jako do kabiny. Není to tak. Nevšimne si toho každý hnedka, když odjíždíte, přejedete tím kde co. Na té korbě se dá hledat co odvíst, celá rodina prostě, to je jak malý autobusek. A prostě ukradnout nákladák, jo, jako naučit se s ním jezdit teďka zavčas ještě a není to vůbec problém. Určitě bych odjel prostě z města radši nákladákem, než nějakým předraženým offroadem. Další otázka. Z jakého materiálu bys doporučil spodní termoprádlo do přírody a na přežití? Na dlouhodobý přežití určitě vlnu. Určitě vlnu. To je námět na samostatný video. A protože vlna má mnohem z mýho pohledu mnohem lepší vlastnosti než umělý vlákno. Já už jsem to říkal u těch hydratačních vaků, že prostě já se snažím točit videa z pohledu dlouhodobého přežití jedince. Jo? Že prostě musím si vzít něco, co je pro mě nejfunkčnější a dlouho to vydrží a má to i nějakou další přidanou hodnotu a tak. A já to fakt vidím v té vlně mnohem víc než v umělých vláknech, i když jako dneska už máte hodně kvalitní to. A tím nemyslím jenom merino, jo, drahou vlnu, prostě hodně předraženou, prostě ty značkové věci, i obyčejný prostě vlněný spodky nebo tak. Má to mnoho a mnoho výhod od zdravotního přes funkční. Ale jako berte to jako prostě můj názor, k kterému se teďka nechci nějak hlouběji argumentovat, protože nemám ty argumenty. Já vždycky všecko, co říkám do videí, tak jsou moje jakoby zkušenosti, ale já si to prostě vždycky rád sepíšu do jednotlivých bodů a pár třeba dní o tom videu nejdřív přemýšlím, než abych tady jako třeba na něco zapomněl důležitýho nebo tak. Takže já určitě bych bral tu vlnu na dlouhodobý přežití, třeba dlouho, jako když bych někam musel jít týden, měsíc, jo, jako to. Ale jinak jako ty umělý vlákna, pokud vám to sedí, máte oblíbenou značku, proč ne, není to nějaký závadný vůbec. Další otázka.
Jakou trvanlivost nebo záruční dobu má filtr do plynové masky? A jakou dobu vydrží filtrovat v bojovém nasazení? To jsou hodně dobré otázky a není na to úplně přesná odpověď. Dá se říct, že filtr, teďka se prostě prodávají plynové masky, které jsou dávno po době použitelnosti, a filtry, které jsou hodně, jo, po době použitelnosti. Ale ten filtr, tam jde v podstatě o to, že je to nějaká záležitost s aktivním uhlím a s nějakým prachovým filtrem, s nějakou membránou. A to se nekazí, jo. To prostě, pokud je to dobře zavřený, nemá k tomu přístup vzduch, k tomu vnitřnímu obsahu, tak to je v podstatě celoživotní záležitost. Tam se fakt nemá co pokazit, jo. Jako tam to aktivní uhlí, to je na celý život. Dokud se nenasytí nějakým bordelem, pokud tam nejde vzduch, a který by do toho uhlí prostě zanášel nečistoty, nebo to nenavlhlo, že by až dovnitř pronikla nějaká vlhkost, i když jako to sníží tu kvalitu, ale jako zase to není taky, že by to bylo úplně na škodu funkčnosti. Takže pokud máte filtr, který byl dobře někde skladovaný a má neporušený obalí hermetický, tak tam vůbec není problém. To můžete mít, to vydrží víc než vy, jako, když to řeknu to. No, to je ta dobrá zpráva. A teď špatná zpráva. Filtrační schopnost filtru se nedá odhadnout a záleží to hlavně na tom stupni zamoření. Prostě pokud byste šli v běžným prostě prostředí a spíš byste to měli z nějakých preventivních důvodů, tu masku, tak to, v té můžete chodit celý den, to jako není problém. Ale v nějakým silně zamořeným prostředí, třeba sarinem, jo, jako teď byly ty útoky v té Syrii, údajně sarinem, ale jako třeba být v budově, která je zasažená sarinem, a mít třeba na sobě nějaký gumový oblek, který vám to nepustí na kůži, protože sarin vás zabije přes kůži, tak ty filtry, na ně se dá spolehnout míň jak 10 minut. To je fakt několika minutová záležitost, než se to aktivní uhlí nasytí těma jedovatýma látkama, a než prostě vdechnete tu jedovatou látku a ta vás zabije. Takže myslet na to, a fakt pokud vidíte, že jste přímo v nějakém epicentru nějakého chemického útoku, prostě nějaký kouř, nějaký žlutý nebo oranžový zabarvený, nebo nějaký poprašek, něco nebo tak, tak prostě okamžitě nasadit tu masku a snažte se to území opustit. Jo? Jako nespolíjete s tím, že byste to v té masce hodinu udýchali, jo? Nebo jako pomáhat nějakým zraněným, asi ne. Jako to nechte na těch elitních, na těch specializovaných jednotkách prostě nějakého záchranného systému, ale vy se snažte hlavně zachovat sebe nebo rodinu nebo dítě a vypadněte ho tamtud. Jo? Prostě ta plynová maska je, ty filtry jsou krátkodobá záležitost, pokud opravdu něčemu dojde, k nějakému silnějšímu zamoření. Další otázka. Jaké sleduješ youtubery? Jsou vlastně taky youtuber, že? Takže to je hrozný. Na to můžu odpovědět několika způsobama. V podstatě nesleduji nikoho, jo, protože fakt nemám moc čas, nemám čas na tom YouTubeku být, a radši teda točím, než že bych někoho sledoval. Určitě bych chtěl sledovat, je spousta lidí, kterých bych se rád díval. A nevím úplně, jak tady tato otázka, mi to občas chodí teda do zpráv, a nevím úplně, jak tady ta otázka je myšlená, jestli jako youtubery obecně, na českým třeba internetu, ty český a slovenský, a nebo jestli jako youtubery, kteří podobně jako já vlastně točí něco o přežití nebo videa z přírody nebo tak. Zase jsem na to chtěl časem dělat video, já mám takových jako v hlavě videí, ale prostě není čas, no. A chtěl jsem jednak zmínit některý český youtubery, kteří vlastně se věnují stejným tématu jako já, protože jsou to úžasní lidi. A chtěl bych, protože si myslím takhle, myslím si, že spoustu diváků máme společných, protože samozřejmě to, ale spoustu diváků třeba zná mě a nezná je. Jo, jako nějaká menší to. A je to věčná škoda, protože já mám nějaký styl nějakého učení nebo vyprávění nebo předvádění, a oni mají zase jiný styl,
a prostě třeba těm jiným lidem to může jako sednout jinak, a nebo zase třeba jsme natočili videa nebo mluvení o stejné záležitosti, ale každý jsme to řekli z nějakého jiného úhlu pohledu. A toto je strašně důležité, aby ti lidi, co se na to dívají, nebo vy jako diváci, abyste měli tu možnost to jako porovnávat, ty různé zkušenosti, nebo tak, protože toto je téma, toto je obor, kde neexistuje, aby byl někdo nejlepší. To prostě nejde. To nejde. A je dobrý dívat se na co nejvíc lidí, dobrých lidí, a prostě vnímat to jejich předání těch znalostí nebo zkušeností, jak oni to jako říkají. Takže to by se mi jako třeba líbilo, jo? Že vlastně občas někoho trošku vypíchnout, aspoň třeba pár slovama nebo tak. Jestli by o to byl teda zájem, jo? Zase od vás diváků. A teď jsem zrovna plánoval, mám vypsaných pět takových těch větší, o kterých jsem se chtěl zmínit, jako prostě takovou, protože já je třeba nesleduji pravidelně, ale jako viděl jsem o nich videa, které prostě byly pěkný, jo, jako a fakt, a znám je přes ten Facebook nebo tak, jako prostě, a že jsou to fakt jako dobří lidi, a chtěl bych jako doporučit i těm z vás, kteří jako neznají, takže to bych chtěl udělat. A potom jsem měl v plánu třeba zmiňovat, nevím teda, jestli to má jako smysl, ale jako myslím si, že jo, takový ty lidi, ono je spousta lidí, co vlastně natáčí z té přírody, a fakt dobří třeba chlapi, nebo tak, moc se mi to líbí, ale mají pár odběratelů, jo? Že třeba mají teďka 300 odběratelů, nebo 1000, jo? Nebo to, což jako je samozřejmě dobrý, ale ono je hrozně těžký na tým YouTubeku se nějak prosadit, jo, to prostě, já jsem se třeba teďka díval, já mám, nevím, přes 8000 odběratelů, a já jsem v životě nemyslel, jo, že To je šílený číslo pro mě. Já jsem si říkal, že budu natáčet tak pro 500, pro 1000 lidí, a to by se mi tak jako prostě líbilo, ale jako prostě podívejte se, kam jste mě jako dostali, jo, tou vaši jako přízní. A ono to totiž je potom tak, že to YouTubeko, čím víc má člověk, vy to asi znáte, čím víc má člověk odběratelů a vlastně má tam nějaký šum na tom svým kanálu, prostě nějaký lajky a nějaký sdílení a nějaký komentáře, tak oni mají nějaký algoritmus a ono to prostě čím dál víc jako nabízí, jo, těm lidem. Takže prostě těm, co mají zájem o tady tyhle ty videa. Takže třeba já tím, že mám 8000 odběratelů, to je šílený číslo pro mě. Jo, jako, já vím, že je to nesrovnatelné s těma takovýma těma, co točí pro ty děti, ale tak. Ale je to úplně neuvěřitelné z mého pohledu. A děkuju za to. Za každý odběr děkuju vám. Ale právě, že pak natáčou třeba lidi, u kterých se mi líbí, jak to podávají, jo? Jsou takový obyčejní, chodí do přírody, něco říkají, jo? Jako nebo to, nebo o výstroj, zase mladí kluci mají nakoupené výstroje, mluví o tým, a oni mají málo odběratelů. A jim bude trvat strašně dlouho, než se prostě nějak trošku prosadí do nějakého toho obecného povědomí. Pokud někdo aktivně nevyhledává, tak to YouTube je zase tak moc nenabízí. A je to hrozná škoda, protože fakt jako ty zkušenosti a to je kolektivní věc, a je to výborná prostě věc, kdyby se toto. Tak jsem si možná říkal, že vlastně bych třeba mohl někdy v každém videu, buď třeba udělat vždycky video o nějakých pěti lidech, jenom tak je zmínit, co se mi tam třeba líbilo, nebo tak. A nebo třeba říct, já nevím, v každém videu jednoho, jakože jsem na něho narazil, viděl jsem o něho dvě videa, které se mě líbily, a věřím tomu, že se na něho třeba taky podíváte, jo, jako když tam dám odkaz. Protože já nechci říct, že vás nějak učíme, jo. Vy kolikrát jste jako diváci znáte ty věci i líp a to. Ale jako prostě ty názory, tak, ne třeba znalosti, ale třeba ty názory těch druhých, tak je to dobrý si to tak jako sdílet. A jestli byste chtěli to video třeba teďka o těch pěti youtuberech, na to už mám v podstatě napsané ty body, které jako to, a ještě jsem to jako nenatočil, a jestli chcete, tak si řekněte do komentářů a jako natočím to. A ještě mi tak napadá, že bych pak třeba mohl poprosit ty kluky nebo ty chlapi, co se na mě dívají a co taky natáčí, že by pak mohli třeba dokumentu o sobě napsat dvěma, třema větama a prostě jako pozvat třeba i ty moje diváky tam jako na ty své kanály, protože je to fakt věčná škoda. A viděl jsem hezký videa, jako fakt z přírody, klidně říkaný a takový vychytávky kolikrát, je to jako pěkný. To bychom mohli dělat, no, to bylo dobrý. Tak, další otázka. Co říkáš na zařazení drog jako součástí výbavy na přežití, třeba k povzbuzení nebo proti bolesti?
No, ono se hodně třeba řeší pervitin, jestli je dobrý do krabičky poslední záchrany. Já si myslím, že není, protože on je hodně silný, kdo na to není zvyklý. A jako to fakt s váma udělá jako divý a spíš může třeba člověk skolabovat, jo, nebo tak. A je jako silný, kdo ho nezná, tak je prostě silný. A člověk by nemusel úplně to zvládnout, jako gor, když mu hrozí nějaký zranění, nebo tak. Já jsem záškodníkovi, kdo máte záškodníka, tak je tam celá kapitola o pervitinu. Druhá věc taky je, že se blbě zhání nějaký čistý, jo, jako prostě jednak je to droga, je to protizákonný. A jako takový ti, co ho vaří, nebo tak on jednak nemusí fungovat po každé stejně. A i když to chcete mít v lékárničce jenom pro případ války, nebo prostě v KPZC, tak nevíte tu trvanlivost, kdy vám prostě zdegraduje, prostě kdy přestane být v nejlepším případě jako funkční a v horším případě se to degraduje na něco jiného a vy to pak užijete a spíš vám to udělá špatně, nebo tak. Ale co je třeba dobrá věc, to, co teďka říkám, tak neříkám, abyste to napodobovali, jenom prostě jsou to nějaké moje názory a je to jenom čistě informativní, jo. Nemůžete mít tyhle ty prášky, nemůžete mít, tak třeba efedrin, jo, to je prostě záležitost, která zlepšuje dýchání, on, ten efedrin má hodně dobrý účinek na organismus a fakt pokud člověk třeba musí někde utíkat a musí někde podat nějaký výkon, že se třeba zadýchává, nebo prostě aby mu líp srdce pracovalo a tak tím efedrinem se to dá dost jako zvládnout. To je jako to v té KPZC by možná mělo smysl. A proti bolesti asi buď nějaký specializovaný prášky prostě proti bolesti nebo nějaký kodein, jo, to se dá prostě napsat normálně od lékaře, který vám jako věří, že s tím nebudete dělat blbosti nebo tak. A je to na takový, ty tablety jsou na takový střední bolesti, jo, jako tím se nedá řešit třeba nějaké zranění, nějaká amputace nebo nějaká zlomenina nebo tak, i když částečně to jako pomůže. Tam je hodně i ten psychologický efekt, že když prostě někdo trpí bolest, má dát mu prášek nebo dva, tak on prostě má, to tělo má takový to placebo, ten placebo efekt, že ono částečně to tu bolest trošku utlumí a ten placebo efekt taky udělá svoje, že vlastně to tělo věří, že by mu to mělo pomoct a tak ta bolest je prožívaná trošku míň. Ten efedrin, já nechci říkat, jestli ho mám nebo ne, a jestli jsem ho zkusil jsem ho a je to hodně poznat prostě na nějakou fakt, že musíte někde běžet pro nějakou pomoc nebo prostě nějaký dlouhý přesun s batohem nebo tak, kdy je člověk vyčerpaný, tak ten efedrin je hodně znát v kladném slova smyslu a ten kodej na tu bolest to samý. Když je fakt jako hodně velká bolest. No ale to spíš určitě máte nějakého svého medika nebo svého lékaře, se kterým to konzultujete, nějaký ty akce nebo tak a tak to skonzultujte s ním. Ano a samozřejmě nesmíte to převážet přes hranice, to jak u vás najdou, tak to je prošvih, to je prostě jak droga, jo? To si zbytečně zkomplikujete někde život. A tím bych to asi ukončil. Rozhodně to nekupujte, neschánějte, je to protizákonný. To je teda všecko. Děkuji vám, že jste mě poslouchali a bojovníci, mějte se a ať se daří.